Dobré ráno. Já se jmenuji Dan Hoffman, jsem váš nový šéf. A doufám, že se spolu užijeme spoustu zábavy. Jo. Aby jsme začali teda zábavou, tak si uděláme, napadlo mě, soutěž o nejlepší oddělení tady. A mluvil jsi o tom s vedením? Jo, jo. Ahoj, Dane. Pavle, ahoj, ahoj. Hele, zazněla tady myšlenka, že bychom udělali soutěž o nejlepší oddělení. Co myslíš? Ne, v žádném případě. A říkal jsem nerušit, jsem na starost konferenci. Jo, jo, dobře. Dějiny lidstva jsou dějiny rebelů. Když se podíváme na Jana Husa, Sokrata, Martina Kinga, všichni šli proti proudu a ty nakonec poděkovali. No nevím, ten nový šéf se mi nějak moc nezdá. Starý dobrý časy, když to byla paní profesorka Tubová. My zastupujeme zákaznický servis. Jsme důležitým prostředníkem mezi naší firmou a zákazníkem. Zákazník se díky naší auře a hlasům cítí bezpečněji a komfortněji a proto má chuť s námi spolupracovat. Takže my jsme, cože to jsme? Recepční. Jo, jsme recepční a určitě bychom to měli vyhrát my, protože jsme první to, co naši zákazníci vidí, když nám do firmy přijdou. A co by to bylo za firmu bez krásné reprezentace? Ahoj všichni, tady Maky z marketingu. Ptáte se, proč bych tady to měla vlastně vyhrát? Kvůli tomu, že táhnu celou tady tu firmu. Nikdo by vlastně bez mě nevěděl, že nějaká takováhle firma existuje a proto moje marketingové tahy jsou ty nejlepší. My jsme super kočky z HR a když to tak nevypadá, tak jsme hodně, hodně důležitý pro tuhle kancelář. Vyhodit kohokoliv musíme opravdu výjimečně, protože všichni zaměstnanci, který jsme my vybrali, jsou prostě bezchybní ve všech směrech. Ven! Já bych potřebovala poradit. Kdo si myslí, že seš? Já vidí, že mám pauzu. Máš padáka! Tahni! My jsme účetní. Kočky. A my si myslíme, že bychom měli vyhrát, protože nejplněji pracujeme. Excelujeme v Excelu. Naše minulá manažerka mě zbožňovala. Dělal jsem všechno za ní, takže vím všechno o všech. Nepotřebuji dokazovat svou kredibilitu.
Uvidíme, jestli jsou připraveni na trochu neplechy. Nás se slali Zora. Korporát zajímá, jak se ta společnost vede pod novým vedením. Takže my jsme sales. A bez nás by vlastně tato firma ani nějak neprosperovala. My jsme vaši chlebodárci a jak byste chtěli vlastně žít jako bez nějakého profitu? Kvůli vám tady všechno funguje, má nějaký řád. We are international affairs department. Myslíme si, že to vyhrajeme, protože děláme nejvíce pro to, aby naše firma uspěla na mezinárodním trhu. We have prepared a diversity training workshop. Shalom, můžu si jít půjčku od tebe? Am I white? Yes or no? Do you know some Hitler jokes? No. Salam aleikum. Slyšel jsem, že vlastně to zase bombový. Wow. Sedně, sedně. Tak asi by se dalo říct podle stereotypu, že jsi možná špatný řidič. Já jsem žena. My se staráme o úklid ve všech kancelářích. Naším úklidem navodíme skvělou atmosféru mezi všemi zaměstnancemi. Jsem moc spěšná, jak daleko jsme to v naší kariéře dosáhli. Tahle práce byla naším dětským snem. Janet, jdeme na cigáro? Volili jsme s korporátem a zdá se, že společnost se teď dělí na dva tábory. První tábor se přiklání ke skutečnosti, že pan Hofman se úplně zbláznil. My se přikláníme k té skutečnosti, že pan Hofman se úplně posral. Zbývá jediná možnost. Mango. Květo, ahoj. No ahoj, Dane, to jsi ty. Prosím tě, mám tady trošku problém. Pojď do Manga. Jo. Těšíme se, ahoj. Ahoj, Květo. Jdeme, ten jsi tady. Dáš si blowjob? Dám. To do the song in a major way. You jump to the right and you shake a hand, and you jump to the left and you shake that hand. You meet new friends, you tie some yarn, and that's how you do the song. You jump to the right and you shake that hand, and you jump to the left and you shake that hand. Meet new friends, tie that yarn, that's how you do the song. You jump to the right and you shake that hand, and you jump to the left and you shake that hand. Meet new friends, tak já myslím, že máme vítězku. Květo.